Ahoj lidi, já vás vítám u hry Shakes and Fidget, mé jméno je Pepinho a tady se bude teďka natáčet Shakes and Fidget. Takže tady mám já svoji postavu Playboy 0128, pak mám tu zde ještě Pepinho, to jsem já, 85, a tohle je 39 a tady se mi teďka dělá hospoda. Skoupnem. Asi mám hodně slabou zbraň. Vidíte, jenom o kousek. Takže nic. Dá se hrám. Ano, dáme si. Vidíte, mám tady jenom 3 podzemka. Tady dáme tohle třeba. Vidíte, nedal jsem to vymaštěnej. Takže dáme zase. Dáme třeba tohle. Pak tady tohle máme pár věciček. Tak, hele, jedna krvavá maska, hajda, tak si kopneme, tak vám tady ukážu, jak mě tady smekl. No, ten mě hezky zabil, pak Boreček, to ani se nekoukal skoro vůbec. No, když jde 84 na 90, teďka jsem 85 už. A tady krvavá maska, na to jsem se koukal, to bylo úplně hrozný. To mám takovou ještě blbou zbraň. Vidíte, ten mě smekl úplně. Teďka se asi tam dal tuhle. Mám štít novej. Helmy tady mám. Zatím tohle, co si nechám pro jistotu sebe. Tak a půjdeme asi se kouknout tady. Tady nic nemáme vlastně už. Podzemko. Že bychom šli na nějaký. To nepůjdeme. No, tak ukážu tohle. Jak vidíte, někdo zase mě porazil a je to 100. Tady máme cech. Tady tohle jsem já. Tohle jsem já. Tohle je můj kamarád, který s tím začal teprve asi před jedním dnem. Jo, včera s tím začal. Pak je bratránek toho kamaráda, Honza. Ten začal taky včera. A pak máme tady Peťase, taky kámoš. S ním se znám a pak tady s ním už se neznám. Nikolat, to neznám. Vár, to taky neznám. Ortiko, ale Ortiko má strašně docela hezkou zbraň, je docela dobrá. Masku, helmu, tohle je hezká, tohle se mi hodně líbí. A i ta mapa. Pak tady je Twink. Takže to by bylo asi všechno. Si dáme, na hospodu si nedám. Dáme si hlídku na arénu. Tak 90. 89. 85. Třeba tohle. Toho nedám. No, ten už má dobrou zbraň jak prase. Vidíte, ten mě sundal, ale taky zase ještě jednou bych udeřil a je mrtvej. Takže síň slávy, nic. Hospoda, dáme si hospodu. A jo, vlastně já už nemám. Tady ve zbrojírně nic moc nemám. A včera jsem tady měl, ve zbrojírně jsem měl včera fakt epic zbraň. A byla za 15 houbiček a 4, tady to mám napsaný 4000. Takže já jsem na ní neměl.
začínal jsem s tímhle účtem, s Pepinhem, jsem začínal v první třídě, teďka jdu do 6. A už je to 5 let, co tuhle mám, já jsem tam chvilku hrál, pak jsem přestal. A teďka zase to dohrávám. A pak včera jsem měl tak strašně krásnou zbraň, že jsem ji až tak chtěl, ale jo, ještě jsem jako uvažoval, že prostě půjdu na houbičkáře a prostě si tady koupím prostě houbičky. Pak jsem se na to vykašlal. Vidíte, tady jsou různý ty blbosti. Takže jsem se na to vykašlal. A tady máme za 15 minut. Pak tady u téhle postavy mám jenom, co mám, myslím, z podzemka, tak to mám akorát tyhle škrpály. Obří škrpály, jsme klauna, hračky, pačky, brnění, taky. Pak mám blbou strašně hůl, je to dušožrout, gamblerů, poškození 171, obrat na 122, jak dobrá, tak asi pro 15. Klíčový amulet, takyž to jsou všechno úplně na nic. Ale těším se, až budu mít snad, třeba bych už někde tady u toho Pepinha našel klíč od Vecka, chtěl bych už blíž do té krásné komůrky, kde se vydělává potřeba. Takže tam bych fakt chtěl jít. Už mám nějaké věci, které bych tam jako hodil, už bych nějaký chtěl. Takže už se těším, bych tam už, takže prostě ještě přeju, abych už konečně dostal blbej klíč od WC. Ten klíč vypadá nějak takto. Promiňte, to jsem nechtěl. Já vám dám tady, promiňte, to jsem nechtěl. Ten, kdo neviděl ještě klíč, tak vám ukážu teďka, jak vypadá přesně. Tak, tady dáme obrázky. Zvětšíme trošku, nebudeme začovat, ani ne. Začíme, teďka napíšeme Sofogame, klíč od WC, mělo by to vyhledat. Vidíte, ne, tady aura, takhle vypadá záchod, takhle aura, taková. Vidíte, už je úroveň 100, má teprve 1, takže já můžu najít až ve 100. A takhle by měl asi vypadat ten klíč, nebo takhle asi. Teďka přesně nevím, jaký. Asi je to trošku hnusný, ale nějaký kluk. Aha, vidíte, tady má taky jenom teprve auru. Taky má jenom auru 2 a to je taky 120. Taky ale, co je hezký, takže máte sem toto. To ani nevím, že to dá se sehnat. To je fakt hezký. No, takže to by bylo asi všechno. A jdeme sem zpátky a ukážu vám, zatím než se nám počte ta blbá hospůdka, to je zago. No, takže já se vám asi za chvilku ukážu, než se mi udělá ta blbá hustá hospoda. Čauky mňauky. No, takže čau, jsem zpět a už tady mám hospodu. Tak, hotovo. Čekejte. Slyšíte mě? Halo? Jo, dobrý. Dáme si hospodu. Třeba to co nejvíc zkušeností tak. Takže jdeme na to, hospoda. No, vlastně to už nemáme. Takže tady na této postavě už asi nic vysvětlovat nebudem. Víte, co jsem.
Kolikátka